Čau, já jsem se nečekal 11 z GameKeeper.cz a já vás vítám u dalšího dílu z eventu Plechová kavalérie hry Farming Simulator 19. Takže vás všechny vítám u dalšího hraní našeho eventu Plechová kavalerie. Je to zatím z těchto eventů, co jsme dělali, asi nejdelší event, protože tady je to fakt spoustu co dělat a spoustu co vymýšlet. I tahle mapa se mi tady fakt hodně líbí a určitě bych ji i pak někdy použil ještě v budoucnu do nějakých dalších projektů, protože ta mapa se mi fakt líbí a dobře se tady na ní hraje kor s touhletou technikou. Tak co tady všechno máme, co se nám tady všechno děje? Tak jasně, tady máme sklizený pole. Jo, on byl v obchodě, nějaký problém s pluhem či co, no. Tak já se teda podívám, co se stalo. Ale prej nějaký ten pluh se propadal do země, či co. Tak počkej, kde jsi Luxy? Kde jsi Luxy, co jsi tam provedl? Jestli to je v obchodě ten pluh, který se tady propadá, nebo co se to tam všechno semhlelo, to je on? Či tady? Wait. What the f... Daleko od velkých городů? Там, где нет дорогих бутиков, там другие люди живут. Co to do prde? Совсем не поют, не снимают про них сериалов, ведь они не в формате каналов, и не пишут про них интернет, их совсем вроде как. Они молоды, но не студенты, никакие не знают больших городов. Okay. Ty vole, jak se vám to celé povedlo dostat? Ty kráso. Tak to jo, no. Ham. Tak to jsem nečekal teda. WTF. Kamo, kdyby to viděl ten výrobce té modifikace na ten boost, ty vole. OK. Chcem dát P a tam se podívej, jaký P. Jo, takhle. Počkej, co? Proč P? To je ten pluh, co je tady, ne? Tenhle ten. Počkej, kde je? No tady je nějaký. Ten nevypadá, že by se propadal. A bylo, že ně. Jestli to nebyl teda jenom jebejt na ten pluh. A vůbec tady žádný pluh není, to je taky možnost. A tady máme ještě pluh. Tyvá, ten je docela velký jako ten pluh. To je fajn, že tady máme takhle velký pluh. Tak jo. OK. Když to kupuješ, jo takhle, a který to je teda, který to je, který to je pluh, který z nich to je, já ho zkusím koupit a uvidíme, co se stane, ale musíte, umělecká instalace, přesně tak, tyhle ty, co tam teď máš, tyhle ty, jo, OK, a když ho koupíme, tak to dělá taky, nebo, počkej, já ho zkusím pro remote, a bude tady, nebo ne? Nebo to je jenom v tom náledu tam? No jako úplně ho tady nevidím, jestli to není teda na té druhé straně, no. Tady je? Je tady, jo? OK, v pohodě, dobrý. Tak to je jenom v tom obchodě, tak dobrý. Naštěstí je to jenom v tom obchodě. Nějaká chybička se tam bloudila, ale hlavně, že ten pluh jako takovej teda, nevím, jestli funguje ještě, ale minimálně tady se hodil v pořádku, tak to je hlavní. To je hlavní. OK, no. Tak jo. Hele, já bych dneska se klidně vrhnul. Co tady pod přádelnou, jestli tam teda nějak vybloudím, tak pod přádelnou tadyhle máme, teda myslím, že to bylo tady, ne? Ne, počkej, to bylo tady až vlastně. Jo, tady. Tady máme ten chmel a já bych ten chmel klidně zkusil dneska
asi to nemám ještě koupený, ok, tak to pak koupíme. Dělej odvoz na devítce. Můžeme zase dělat na devítce. Jo, tady máme ty krásy, počkej, děláme tam ještě siláž? Asi jo, co? Yep, ok, tak jo. Ale tam teda, kolik toho zbývá na té devítce ještě? Asi dost, co? No jako mohli bychom dodělat tu devítku. Ale ten chmel mě docela zajímá, no. Ten mě docela zajímá. Tak uvidíme. Ale tak já to udělám tak, že až se to Luxovi naplní, tak si to s ním vyměním. To bude asi nejlepší. Si s ním vyměním vlek. Zřejmě. Jo, tenhle ten krásně funguje i s tím vlekem, tak je to super. Tak to je dobré. Super, super. To je řev z toho zetra, no to musí být, teď tam slyšíme ten výkon, že jo. To nesmí chybět. OK. Já bych se jako mohl taky vrhnout na sklizeň, ale zase, aby tady byl i odvozce. Koho tady všechno dneska máme schválně? Jsme tady teďka čtyři. OK. Tak schválně. Klidně můžete se ostatní taky vrhnout na tu devítku. A asi zřejmě dva odvozci a dva s řezačkou. To bude asi nejlepší. Tamhle jsem si koupil novou hračku. Počkej, kterou myslíš teďka? Z těch všech hraček. Toť otázka. Tak, tadyhle ta část pak už bude, jako ono toho tady už moc nezbývá, koukám. Když se na to podíváme na ten náhled tadyhle, jo, tak to už tu devítku doděláme. To už je skoro hotový ta devítka, tak tu doděláme a pak se vrhneme na chmel. Ať už ta devítka je hotová. A bude to. Kámo, mě teďka ta písnička z těch busů pořád hraje v hlavě. Ale prostě pořád dokola a jenom ten úvod, to je hrozný. Pořád mi to hraje dokola v hlavě, to je super. Ten traktor s motorovlečkou, jo, tamhle, ok, ok. Tak. Já možná, abych nemusel čekat, nebo jak, kolik máš procent luxy plný? Že bych zatím šel taky tady sklízet rovnou. Aby se tady nestrácel čas. My jsme si říkali, že můžeme dělat nějakou kuřici i na zrno, když tak, ale jelikož už toho zbývá tak málo, tak to asi nemá cenu. 50%? OK. Tak dobré, tak já... Tak to je ještě v pohodě. Tak. Pravda, količka mi to hledá v hlavě. Hele, mě taky, no. Já to slyším, já měl pocit prostě, že Luxovi to tam hraje, ty vole. Uvnitř, jako. Tak nějak, mě to tak znělo prostě. Protože mi to pořád dokola hledá v hlavě teďka. Za průšvih. Jo, počkej, máme tady. Tady s tím to fungovalo, ne? S tím vlekem. Myslím, že jo. Podle mě jo. Sedni se do toho traktoru a otevřel se dveře. Jo, to jsem myslím předtím viděl. Jo, tenhle je hodně cool, no. Pak zkusíme. Jsem to udělal, dobrý. Tak, zapnem. A dobré, jdeme na to. 90%. A je, ale tak to máš CZV, je tam, akorát to moc nepomůže vlastně. Protože to se tam nepřeloží. Ajajaj. Tak počkat. Jo, Lux to odpojil zatím. Tak to uděláme jednoduše. Asi. No buď to pojede zatím s Tomáš CZVN. Aspoň abychom dodělali tady ten zbyteček a já to pak třeba odvezu. A nebo by to šlo i dát jako za tu Tatru vlastně a odvez, to je fakt. To by šlo. To je jako pravda. A pak je tady ještě jeden ten traktor s tou vlečkou. A nějak to pořešíme postupně. Já tu písničku si pořád zpívám rukám a luskám u toho. To je fajn. To je taky možnost. Teď se s Luxem zrazíme. Říkali, že ten vlek nemá taky tažní, bych to ještě Tomášovi CZVN ještě tam přidal. Tak já tady uhnu. Tak. Rozbírám tadyhle ten zbyteček. Jak dlouho se pojede PH Cavalier do budoucna? Uvidíme, já bych řekl, že možná ještě jednou bude, to teda říkám pokaždý, ale hele, uvidíme. Určitě chci, aby jsme si pořádně pověnovali tomu chmelu ještě. Tak pak uvidíme.
Tak, ale za chvilku se nám ta vlečka naplní, respektive no docela hodně rychle se to naplní. Takže to budeme muset nějak to vymyslet. Ty já to tady protočím. Účinně to tady protočím. Já jsem se sekl a je. A je, to dopadne. Tak. Co se stalo? Jo, ono je to plný už, aha. To bude asi tím, no. Dobře. Tak, to tady někam, buď to odvezu, nebo tady zádně bude někdo. A to samozřejmě to nebudu vést s tou řezačkou, jo, to by bylo na 3 dny, ale vzal bych si ten Zetor. To vezmu tudy. O, už to skoro tam máme. Tak, dobrý. OK, tak. Jo, já musím do té strážní jámy vlastně. Že bych to projel tudy. O, já to tady nějak projedu speciálně. Podobač vpravo, jo, tam to vezmu, no, to bude dobrý. To bude určitě rozumný. Ať vidíš náš cirkus tady, a je. To se bojím, co se tam stalo, nějaký úplně brutální zásek tam někde bude. Už se bojím, co se tam semlelo. Co se tady stalo, ty vole? Ale vytáhne se to, ne? Co to je? To je most? Takhle, aha. Tak to je docela problém tady, no. Nebo jako jak se to vezme, no. Jo, dobrý, je to v pořádku. Dobrý. Už je to v pořádku. Dobrý, jedu. Všechno vyřešeno. Teď jsem málem naboural zase. Co se děje? Počkej, není to zase zaseklý, že ne? Ty vole. Co se... Lux ukradl Tatru. OK, krádeš Tatry, ty vole, v přímém přenosu. Ajeje. Počkej, kam jedu? Úplně blbě. Počkej, co? Jo, dobrý, nic, pohodně. Všechno je naprosto v pořádku, jsem se nějak jenom zmátl. Mateřská škola je tam. Úplně, Luxy, tak zpátky za plot, tam hezky a my budeme hezky farmařit tady. To mě zajímalo, kolik tam máme už litrů. V ty silážní jámě, ale řekl bych, že to bude už docela dost, no. Typuju. Ty jo, kolik je tam litrů? Už asi docela dost, co? Co? OK, tak je možnost. Kolik je tady litrů? 109 tisíc, co? 1 096 000, OK, dobrý, tak to je slušný, máme toho dost, no. Tak to jsem zvědav, no. Ty vole, tady to ještě bude. Jestli toho ještě vyjde. Ne! Já nechci dělat velkou hromadu. Tak já podsouvnu. Musím se to nějak rozložit, ať to... Co? To je ztracená vlečka. No dobře, tak já to udělám takhle. Počkejte, se tam skřípnu, ale... No, možná ne. Tady trošku přidám sem. A je to vyřešený. A nebo jsem to zasek, to je taky možnost. Ještě tam zbyteček, já to ještě projedu jednou. A to půjde zapojit v pohodě, to je dobrý. To je v pohodě. Jsem dojel dneska odpoledne přes les a neviděl jsem kam jedu a hodil jsem to někomu na zahradu. IRL nebo ve farmingu? Jestli IRL, tak je to docela blbý, ty vole. Nemám řidičák, no ještě, aby už to hodil někomu na zahradu, ty vole. Tady radši ne, ty jo, tady radši nepojedu, nebo se tam seknu. Jak se ten server jmenuje? Hele, musíš být přijatý na Discordu, je tam možnost tam psát žádost do speciální runky.
Hele, takže. Já pojedu zpátky na pole. Dívej, můžu... Byla tam ještě nějaká vlečka, že bych ji mohl vzít? Já se jenom mrknu, abych jako třeba mohl rovnou něco odvést, ještě se tam je nějaká vlečka navíc. No, teoreticky, i když ono to s ním nějak... Ale jo, tyve, to jsem fakt nechtěl, tohle. Já vezmu ještě další vlečku. Zkusíme a uvidíme. Ať se tam pak nemusí tolik čekat na ten odvoz a můžeme to tam ještě tak prohodit trošku. Ještě, že nemáme v pravidlech pravidlo o věku, jinak by tam možná Lux nemohl. A je. Ne, i kdyby tam bylo omezení vleku, omezení vleku ne, i kdyby tam bylo omezení věku, tak by se udělala výjimka, aby Lux s náma hraje už jako od začátku víceméně, co se týká 19. Tak. Tyva, teď to tady musím nějak jako vychytaně připojit. Což se určitě povede samozřejmě. Povede se? Jo, já to ještě přitáhnu a krása, tak. Vezmu tyhle ve vleky rovnou a bude to. Já tady výletuju a pak jsem zjistil, že tady už nic není. Tak já jdu zase zpátky, no. Ne, nejedu zpátky. Bude se to dát využít ještě na ten chmel. Hele, takže na ten chmel, myslím, že to tady je udělaný tak, že tady můžete odvést to, co tam máte naložený, tu řezanku, a já tadyhle se mrknu. Myslím, že jsme si ještě nekupovali ty kukuřiční adaptéry, které jsou tady, myslím, udělaný, že se jako na to můžou používat. Takže ten asi, to asi použijem teda na to. Takže, no tenhle ne, teda zrovna, ale můžeme použít tenhle. Můžeme použít tenhle. No, tak já asi koupím teda zřejmě tenhle. OK. Krát si doufám, že tam bude dát, nevím, má nějak barva. Tyva, ale když tam dám lemken, tak to nebude úplně... O, dejme tomu, to nebude úplně stejný vlastně, a ten tam asi ani nepůjde dát úplně. Tak. OK. Kukuřičné adaptéry tedy. Yep. Tenhle ten. A já tam teda dám asi lemkena jako barvu. Dejme tomu, že to je nejpodobnější. Máš je před sebou? A jo, ale to není ona. Ty vole, to jako sice jo, ale... Ale to není správná barva. OK, těch jsem se nevšel, to je pravda, ale... Tak už je máme, ale já koupím. Já ještě stejně jednou koupím. Protože víte co? Ať to má stejnou barvu. To se hodí. To bude asi nejlepší. Tak. Kam teda pojedeme? Hele, pojedeme na pole, no jak je na 26, jak to tady je, jak je tady ta liaska, tak mezi 30 a 26. Tak tam pojedem. Koup ještě jeden kombajn. Jako oni tam ještě kombajny jsou, ale tak jako můžu. Jako klidně. Why not? Klíďo, klíďo. OK. Dobré. Je tam. Tak. Máme dotace, přesně tak. Na co budeme kupovat kombajn, když máme na farmě? Já jsem si říkal, že jo, ale tak jsem říkal OK, tak jeden kombajn ještě neuškodí. Já už jsem se řekl, že tam nic neroste, počkej. To je možná tam dál až, že jo, dobrý. Tady to totiž vypadá, že tam nic neroste, ale on je to až tam dál. Dobrý. Pořádku. Počkej, dokážu tam nějak najet i odsaď? Moc to nevypadá. No, možná jo. Teoreticky. Že tady nějak zarovnám. Tak. Tak. Tyve, tady budu muset jako No, tak to uvidíme. Hrubu bych dostáhl, ale tady bych se potom zasekával, takže to asi neprojde. Tyve, tak teď jsem zdravej. Jo, počkej, já jsem to ještě nekoupil vlastně. A teď už jo. Tyba, to se zaplňuje strašně rychle, fakt, tak jak jste psali, no. Co lol. Vím, že jste právě psali, že se to zaplňuje hrozně rychle. Nebo Lux to psal. A je to pravda. Už mám plno. Super.
Tak to bude docela zážitek. Tak to bude docela zážitek, no, tohle. To bude fakt pecka. Takový malý kousek, ale bude nám to trvat asi docela dlouho s takovou, protože to bude muset hrozný tuny odvést. Ale tak proč ne, že jo, no? Co to bylo? Zapni ten kombajn? Já se obávám, že to neprojde. Nebole, že by to nemělo kolizi. Má, já nemůžu jet s tím takhle, bohužel. To je právě blbý tady, no. Nešla by na to použít nějaká řezačka? Teoreticky. Že bychom za to hodili nějakou vlečku. Kam to povezeme? No, to nevím, já bych řekl, že někam, jako kde se to asi prodá prostě za nejvíc. Nebo to můžeme teoreticky dát někam do sila a pak... Ty vole! Se rozjel najednou a úplně jsem tady poničil. Řezačka jde taky, možná by to bylo lepší, protože... Takhle to bude strašně nadlouho. Alebo to nakoubíme, no. Uvidíme, uvidíme. Zapni kombajn na stůl. Ok. Měl by to sypat rychle, ale jo, je to vidět, no. A fakt, no. Ok. Dobrá, dobrá. Taková čistá Tatra. Teď jo, čistá hnědá, to je už od výroby hnědá takhle. To takhle už byla. To je podvod, takhle to opravdu nefunguje. No, lepší modifikace tady na to nemáme. A nějaký speciální sklízeč, nevím, jestli na to takový je mod na česačku vyloženě? Jo, jo. Tak to by byla pak jiná, no. Tak tu někdy pak taky zkusíme, no. Tady to bude masakr, protože tady by se to rozjezdilo. Se obávám, nebo ne? Já to budu muset asi obět vždycky. Na tu druhou stranu, protože ono se to jinak rozjezdí, ne? Nebo ne? Jo, mohl bych to zase zapnout, ty vole. To nebylo špatný. Tak. Tatra to nerozjezdí, jo. No to dobrý, Tatra je to... S Tatrou je to v pohodě. Já se dusekl. A je, je. Tak to je druhá možnost. Možná to nerozjezdí, ale sekne se. Co? Ale já nemyslel, že se mi sekne hrát, ty vole. WTF? Tak, to bylo divný. Počkej, jo, ono je to, ok, tak já to musím nějak projet tady šikovně. Počkej, vážně. Tak to se bude projíždět úplně labilně teďka. Protože tady jsou zrovna ty krávo. Tak já to projedu takhle a pak to vezmu z té druhé strany ještě, no. Pohodičce. To asi neprojde, tak počkej, já tady povědu nějak. Au. Super, jsem to probořil, no dobrý, takhle to projde možná. Teoreticky. Tak. No je to sice docela malý to pole, ale tyhle to bude strašných litrů. OK. Tak uvidíme. Uvidíme. Tak, teď to tady nějak vychytat tak, abych to ideálně pobral i tohle. Když to vychytám hodně natěsno, tak to projde. Ale musím to udělat hodně natěsno. Nějak se připojit, hele, musíš být členem serveru, což se získá na našem Discordu, můžeš si tam vyplnit žádost. Tyba, už se zase plní. Tak, dobrý. Tak, to bude na dlouho. Tyba, zase jsem to vypnul, samozřejmě. Jak jinak? Jak jinak? Co to? To odmizelo, ty vole. Plno, ok. Tam to mám odvést. Já se podívám, hele, očkat. Já se podívám. Tak, mě zajímá, kolik se jedna Tatra chmelu, za kolik se prodá. Hele, česačka. Kde to je? Tady, semka. Je to ve městě mezi ovčí pasvinou a statkem víceméně. Tak, dobré. No tak to bude zajímavý teďka. Počkej, já mám docela dobrý plán. Taková poznámka pod čarou, která jsem rád, že mi došla.
Co to třeba je takhle? To není možná úplně špatný nápad, co tady teda mě to úplně vytáčí. Počkej, když tam najdu šikovně, tak to třeba vyjde. Tak nic. Dotrháme ručně. Ale čistě teoreticky bych to, když to projedu. Ty vole, já to mám plný úplně jak svině. Není tady něco ještě na odvoz? Tady sám, ty vole. Hej, hoši, něco na odvoz by to chtělo. Jede sem něco? Jo, něco sem jede možná. Super, dobrý. Nepočkej, co? Jo, pluh. A je tady něco na odvoz. To byla fakt lepší ta řezačka, co? Ale jet s tím znova sem fakt se mi nechce teda. To se mi teda vůbec nechce. Ale počkat, co ten Lias? Jo, já sem pojedu s tím Liasem. To bude asi nejlepší. Ty vole. Co to byl za lasek? Vezmu takhle s tím vlekem teda. Válečku nasiláš a jo, ty vole. A není to tam náru udělaný, jakože to záhadně jde taky? Jakože ne. Teoreticky. Ono kdo ví, jako tady na to, že jo. Asi ne. Pochybuju. Nope. Hem, tak Lias nic. A jde sem někdo s něčím, nebo ne? Ok, já tam přejdu s tímhle, tím, co jsem si tady přivez, aspoň ta cesta nebude zbytečná. To bude asi nejlepší, jak to tak vidím. To je blízko. Zatím se pojedu do mý řezačky a dej vnitřní pohled. Tak až dojedu, tak úplně vždycky, až dojedu, až potom, až po tamtom. Až tady za chvilku, až tohle, až tamto, až předtím, až tohleto. Až první věc, až druhá věc, až desátá věc, padesátá věc. 128. věc. 350. tisícátá věc. Až bude Farming Simulator 21. Až bude Twitch 2.0. Až bude YouTube 3.0. Až bude PC 2.0, ty vole. To je jedno. To je pořád slyšet ten bus. Ten blinker toho busu je prostě slyšet až sem. A to stojí tady. A my jsme tady. Odsaď to je slyšet sem. Čumte. Vypnu blinker. Počkej, to není jediný. Já to ještě slyším někde. Stejně to je slyšet. Já už myslím, že nastupuje, ty vole, on šel skrz. Kamu, kde je další ten bus? Nebo tady ještě něco dává, má blinkry? No tenhle to asi není, ty vole. Kašlu na něj, ale pořád to slyším, ty vole. Jestli to je z tamtý hromady těch busů, je to možný. Já bych se tomu nedivil. Počkej, neříkejte mi, že to je fakt z té hromady busů. Daleko od больших городов, tam, kde нет дорогих бутиков, tam другие люди живут, о которых совсем не поют, не снимают про них сериалов, ведь они не в формате каналов. И не пишет про них интернет, их совсем вроде как бы и нет. Они молоды, но не студенты, ни окей, я не знаю, ни ленты. Такой рейп, ты молод. Кому стал собой просто слышать, ты блинкеры, собой слышать отсадь. Аж сэм.
WTF. To je prostě slyšet přes celou mapu ty blinkry. To je super. To je teda pecka. To je docela fajn, no. To je docela fajn. Tak jo. Ty busy jsou fajn, že jo, ty zvuky core, a hlavně je to čím dál tím hlasitější. To je fakt zážitek. Já budu muset ty busy fakt snad prodat. Protože mě z toho za chvilku začne hrabat. Čili my je máme pronajatý? Jo. To je úleva. Už neslyším žádný blinkry. To je úleva. To je úleva. To bylo proces asi na půl hodiny, ale to nevadí. Kam to vyložíme? Tady to přímo vyložíme. Co jo? Cool. Tak to hodně štěstí. Tady to máte. Tak, za kolik jsme to prodali? 6200, ono jako zase ten jako teoreticky, ono to nemá moc velkou kapacitu, no, takže jako OK. Tohle na to není zrovna vhodný vozidlo. Počkej, ty vole, kdy tady máme, what the fuck, kdy tady máme, ty vole, tohle. No beru. To by šlo použít dobře. Ale to by to mělo jít v pohodě naložit určitě. To musí jít. Tak. Tam dovezu. To bude na odvoz účinnější. Já se do obchodu hnedka podívám, jenom to odvezu. To znamená, že to samozřejmě udělám hned, co odvezu tohle a ne, co udělám ještě dalších 10 věcí potom. Samozřejmě. Ty vole, jak to ulítává, no to nevím, jestli byla úplně dobrá volba takhle. Tyve, vymakanej kvout. To vlečky další než auto, jo, no ty vole. To je fakt hodně odvoz. Jestli tam bude Tatra, tak jí to můžeme hodit, radši potom. Bylo možná docela výhoda, to vlečka tě chce předjet, jo, no. To jsem to radši měl zjít tím traktorem, ty. A je, co to tam vidím, nová vozidla. Co se to tam kupovalo. Doufám, že to je něco užitečného. OK, tak se podíváme do obchodu, schválně. Ty vole, já se bojím, a je, je. Daleko od velkých городů, tam, kde nejsou drahých butiků, tam druhý lidé žijí. О которых совсем не поют, не снимают про них сериалов, ведь они не в формате канала. Окей. Добр. Что с ним-то с ним проведли? Да почекай, это не еще уф. Dobrý, no. Dobře. Teď už je to teprve klid, ty vole. Takže zase. Já vidím, jak tam vrátím něco důležitýho momentem. Je to v pořádku. Víte co? Ačkej. Kde je ten bus, co tam stál? No dobrý, já ho zatím nebudu prodávat.
OK, ale pro dnešní videjko z plechové kavalérie, z eventu plechová kavalérie hry Farming Simulator 19, to bude všechno. Pokud se vám dnešní videjko líbilo a byste rádi za další díly a celkově podobný obsah na tomhletom kanále, tak určitě hoďte like na tohleto videjko. Pokud tady nemáte ještě odběr, tak ať vám neuniknou další videjka, ať už z Farming Simulator 19 nebo ze spousty další her, tak rozhodně nezapomeňte hodit odběr na tenhle kanál a čekujte určitě popisek videa, protože tam máte všechny možný důležitý odkazy. Máte tam odkaz například na YouTube Real Life kanál, kde natáčím vlogy a budu tam brzo vycházet vlogy. A nebo samozřejmě máte v popisku videa odkaz i na Twitch, kde živě streamuju a hrajem tam právě Farming Simulator 19, nebo máte v popisku videa samozřejmě různý naše sociální sítě, máte tam odkaz samozřejmě i na Instagram, nebo třeba na Discord a všechno možný, takže čekujte určitě popisek videa a samozřejmě můžete čeknout i náš oficiální e-shop, kde máte k dostání Gamekeeper se trička, na což se můžete samozřejmě mrknout. No a potom máte samozřejmě taky v popisku videa možnost podpořit další tvorbu na tomhle kanále pomocí YouTube členství, kde máte potom různý výhody, takže se na to můžete mrknout a uvidíme se tedy zase u nějakého dalšího velika. Dobře, mějte se a čau.